Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je označená v čtyři. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Děkuji. Slyším, přečti a napiš. Číst budeme tenhle dlouhý článek. Je nutné se na to čtení připravit. Tak budeme číst společně. Tak prosím. Máme tu, a pozor, jak přečteme tenhle ten obrázek. Tam je, tadyhle jsou nějaké noty, tadyhle betlem, stromeček, cukrový, no dohromady. To jsou Vánoce, dobře. Tak ještě jednou přečteme první větu. Nádech. Máme Vánoce. Pozor, tohle musíme přečíst dohromady, takže znovu nádech. U stolu je stromeček. Nádech. Táta Jan má ozdoby. Já a Eva lepíme papírový řetěz. Máma Ola nese talíř cukrový. Nebo jenom cukrový. Pozor, zase předložka s obrázkem. Na stole je i ovoce. Malí véna, papa, perníček. No, a jak přečteme tenhle ten obrázek? Tady máme jíme kapra. No, kdy jíme kapra? Na štědrý večer. Dobře, tak to přečteme. Na štědrý večer jíme kapra. A nebo také o Vánocích, jak chcete. Já to budu číst na štědrý večer. Táta půlí jablíčko. Je tam. Hvězdička. Máma umí lodičky. A pozor, zase předložka s obrázkem. U stromečku máme dárky. To je ale. Veselo. Výborně, takže jsme přečetli celý článek. Nyní si přerušte video, článek opět přečtěte a přitom ještě dořešte ty úkoly napsaní. Zvládnete to? Já si myslím, že ano. Takže prosím, přerušte video a samostatně pracujte. Děkuji. Takže jste četli, vyřešili. No a my si ten článek ještě jednou společně přečteme. Na co si dáme pozor? Takže tady u stolu, ještě tady, tadyhle na stole, potom pozor tady v tom řádku, na řádku není pouze jedna věta, ale tady je tečka, takže já ji pořádně zvětším, aby jsme tam vydechli a znovu se nadechli před další větou. A ještě tady máme u stromečku. Tak, a aby se nám to lépe četlo, tohle je maličké, tak to takhle zvětšíme. Tak, výborně. Jdeme číst. Na začátku věty nádech, utečky, výdech, odpočneme si a jdeme na další větu. Máme tu Vánoce. U stolu je stromeček. Táta Jan má ozdoby. já a Eva lepíme papírový řetěz. Máma Ola nese cukroví. Na stole je i ovoce. Malý Véna, papa, perníček. A máme tady první úkol, takže se ve čtení chvíli zastavíme a vyřešíme ten úkol. Je tady já a Eva, chybějící slovo, tady ten papírový řetěz. Tak já si vezmu pravítko, větu si potrhnu, a budu hledat v přečteném textu, která věta mi pomůže. Tady ta věta mi pomůže. Tak, výborně. A teď se podívám, já a Eva, já a Eva. Tady to slovo mi tam chybí. Lepíme. Takže mi nadiktujte postupně písmena l. E, vynechali jsme tam mezeru. P, I, dlouhé, ano, říkáte mě to, M. Možná, že se vám to tam úplně nevešlo. Já mám taky problém, ale dobře. Já a Eva lepíme řetěz, nebo papírový řetěz. Tak, dobře, pokračujeme ve čtení. Na den jíme kapra. A pozor tady. Táta půlí jablíčko. Je tam hvězdička. Máma umí lodičky. U stromečku máme dárky. To je ale veselo. Výborně, takže jsme přečetli celý článek a ještě se vrátíme sem. Tak dopak je tohle. V ruce drží krabičku, ve které jsou ozdoby. Ozdoby, o těch se mluvilo v této větě. Takže tady je napsáno: Táta Jan má ozdoby. Takže je to táta. Začnu psát na začátku toho řádku. Táta. Ale pozor. On má také jméno. Takže pokud tady máme dost místa a můžeme vynechat mezeru před dalším slovem, tak tam klidně mohu napsat táta Jan. Možná, že tam někdo napsal jenom táta, nebo tam napsal jenom Jan. Záleží na vás. Tak kdo je tahle ta paní? nese ten talíř s tím cukrovým. O tom se mluvilo tady, podívám se na tu větu, je to máma, takže začnu si zase opravdu na začátku řádku. Máma, tady jsem to nedotáhl, Ma. Má. má a i tahle osoba má jméno. Máma Ola. No a pokud tady mám místo na vynechání mezery, ano, mám, tak můžu napsat, že je to máma Ola. Tak, teď mě zajímá řešení tohodle. Tak podíváme se na to. Já a Eva lepíme řetězy, to tady máme dobře. No a tady je jenom táta, máma. Je to tady bez těch jmén. No, mohli jste to ještě posunout trošku dál. Bezvadný. No a teď bychom se mohli zaměřit na interaktivní cvičení. Co si z článku pamatujete? Přečtěte. Je to pravda nebo ne? Stačí palce nahoru, dolů. Nevidím u všech? Není to pravda. Žádnej táta míla, ale táta Jan, tam byla ta chyba, má ozdoby. Tak jdeme dál. Mhm. Palce nahoru, palce dolů. Ano, tohle byla pravda já a Eva lepíme řetězy. Tak to bylo napsáno v tom článku. Klidně porovnejte s textem. Je to pravda? I tohle byla pravda. Máma Ola nese cukroví nebo talíř cukroví. Dobře, jedeme dál. No, tak, je to pravda nebo to není pravda? Hm, někdo palec nahoru, někdo dolů, ale vidím, že těch palců nahoře je daleko více. Ano. A teďka proč je nás pět? Je to z pohledu toho člověka, který vypravuje ten článek. Takže jdeme počítat. Je tam. Máma, táta, to jsou dva. Potom tam někdo vystupuje jako já, takže to je ten třetí. Já a Eva. Eva je čtvrtá a potom je tam ještě malý Véna, takže Véna pět. Víte už proč? Výborně, takže to byla pravda. Je to tak? Papá Perníček. Ale jmenuje se Véna, takže tam byla chyba opět v tom jméně. Aha. Ano, ten článek měl první větu. Máme tu Vánoce. Takže Agátka nás chválí. A ještě něco dalšího. Kolega si pro vás připravil ještě další úlohy. Bedlivě ho poslouchejte. U stromečku máme uhlí. Hm, tak co? Ne, ne, o Vánocích není u stromečku žádné uhlí, ale dárky. Táta půlí jablko. Tak, vidím palce nahoru. Táta půlí jablko, já jsem to četl jako jablíčko, myslím, že i to je správně. Na stole je kotě. To byste ho asi hnali, to kotě. Že jo, o Vánocích na stole kotě. Ne, ne, ani v článku to není napsáno. Máma Ola nese cukroví. Tak, někdo se ještě musel podívat do článku, ale zjistil, že tento výrok je úplně pravdivý. Máma Ola nese cukroví. A velká pochvala od Agátky. Já si myslím, že jsme bravurně zvládli tohle dlouhé cvičení. A jděte ho někomu přečíst. Určitě se tím pochlubte.